Kapi, jsi ready? Ano, jsem ready, Kapi. 3, 2, 1, start! Kurva, pojďte dopředu! Zjevíš furt, vole! Au, jeď! Tři, dva, jedna, teď! Kurva! Jeden down! Bacha na záda, bacha na záda! A dělaj tohle. Je tam nepůjdu, tam se střílí. Au! Jo, no. Pomalý! Děláš! Než ho domů jdu? Au! Jak úplně! 3, 2, 1, start! A děk se taky smrti, vole. Ty kurvy! Zase ti dva smrdí mě sundali, vole! Jeden z těchhle dvou mě zase sundal, vole! Takže kapi jde a lábar. To mě mám vidět. Kapi. Neuč. Nech to mě už být. Kapi. Nech to mě už být. On si to nemůže nachystat předtím, než přijdu, ale. Ne, nemůžu.